Nazdar paření, vítám vás u víceméně nového let's play. Jedná se o další DLCčko na Bioshock. První DLCčko, pohřbení boře nebo burilací, bylo hrozný, hrozně skvělý. No, mám z toho smíšený pocit. Uvidíme, co bude v druhém DLCčku. Má to být ještě lepší, ale já už nemůžu být víc překvapený. Problém je, že na DLCčku byla čeština a na DLCčku jsem prostě nenašel. Takže se budete muset spokojit s mojí English, která je dostačující. Takže jdem na to, ať nejsem koksak. Můžeme se dát previously. They told me, son, you were born to do great things. They were right. Oh. Bioshock 1. I'm Atlas, and I aim to keep you alive. You think that's a child down there? She's a little sister now. Somebody went and turned a sweet baby girl into a monster. It's Ryan! Goddamn Andrew Ryan! Head to medical! Would you kindly get this? Would you kindly find that? Would you kindly find that? Would you kindly find that? Would you kindly get this? Would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch? Did that airplane crash, or was it hijacked? Illuminati. There ain't no Atlas, kid. The name's Frank Fontaine. I had you built! I sent you topside! I called you back, showed you what you was, what you was capable of! Even that life you thought you had, that was something I dreamed of. You saved them. You gave them the one thing that was stolen from them. A chance. No. Ještě jsme se na to koukli. Tak teď teda znova, ať nejsem koksak, ať do píče, já už jsem teď v píči. No, měli jsme tam shrnutí Bioshocku, kde vlastně řešilo, že tam nás furt provázel jeden týpek a furt nás o něco prosil, pak jsme měli zabít tam toho týpka, jakože zlýho týpka, a pak surprise motherfucker. Ten týpek, co nás celou dobu posílal někam a někam, byl ten špatný. I had the feelings, man. Hudba už to nezachrání. A už vůbec ne Paříží! Damn you, Paris! Já to tušil. Madame, ano? Elizabeth. Elizabeth je v Paříži. No, I couldn't. I can't accept. Je vous en prie. J'insiste. Thank you. Flirtuje s náma. Žrem, jsem Elizabeth, srdcelo, jestli jsem koksak. Bonjour, mademoiselle. Nazdar, nemůžu tě lutnout, sorry kámo. Dobře, hlavně v klidu, nejdřív musím najít nějaký odraz, ať vím, že nejsem koksak. Bonjour, mademoiselle Elizabeth, je manque d'inspiration aujourd'hui. Tady dneska není nic dobrýho na balení, nazdar. První Francouzi. Takže tady není obraz. Odraz. Bonjour, mon ami. Alors, tu as parlé à la jolie petite américaine? Oh, bonjour, mademoiselle. No, nazdar. Tam je uchyl tady. Tady budu vidět. Bonne journée. Ne? Comment ça va, Elizabeth? Nazdar, dobře mi je, v pohodě. Dej mi rohlík. Nebo kablihu.
Tohle je horší než být oksak. Je tohle za klacek party pro boha živýho. Ha, ženská. Jak si ji drží. Tak asi ne. Nazdar. Máš nohu? Máš nohu? Ženská. A faggot. Too bad. To ty klaune. Nazdar. Já bych nechtěl chodit v Paříži do práce. Ty se všichni zdraví furt. Jo, nevím bagetu. Ty mě takhle dáš zafusekli? Počkej, ty skapeš jako první. Ámo, vyrabujem koš. Nazdar. Já jde fuck up. Ne, kočky. Já to tady nenávidím. To na mě ještě mluví někdo tady? Dostanu se tady odsaď pryč, nebo? Nejhorší hra... A, že by konečně? Nejhorší hra ever. Tak to jsem si mohl rovnou pustit nějakou Disney pohádku. Můžu, ptáku. Nazdár. I don't like you. Balón. A divně sedí, ten je důležitý pro nás. Musím ho chytit. Ne, dobře, chci zpátky do Disney pohádky. Sally, wait! Buď ty fuchtle. Wait! Sally, stop! Sally, where are you going? Mám špatný pocit. Eso? Potom je, tak jo, tak to je hodně pozitivní. Pro neangličtináře furt říká stop, stop. Oh shit. Pořád se omlouvá, nikdy ji neměl opustit. Nikdy neměl volus. Event. Put a bullet in there. No need to torture the poor girl. We're not animals, you know. Right, all right. Let her go! Quiet down, dear. In a minute, all your problems will be over. Elizabeth,
Tell him you can get him back. Booker? Booker? What? Say, I don't understand. Say. Dovid říká, že může dostat zpátky. What? Just say it. I can get you back to Rapture. Put the gun down. Now. What was that you said about Rapture? I can get you back to Rapture. And how you plan on doing that, sister? You some kind of magician? Suchong. Dá se, jestli jsme. Tell him Suchong. Má říct Suchong, ale to nevím, co znamená nějak. You're his lab assistant. I'm his lab assistant. To je jeho asistentka. If it escaped your notice, Andrew Ryan sunk us 5,000 fathoms below his shining city. How does Suchong propose to get us back? That's between me. That's between me. And the slant. And the slant. But if I do this, to vidí pořádně se napovídá. Little sisters are worth their weight in gold. She's not up for negotiation. Last time I checked, back in the city they were making little sisters by the dozen. That's a right fairy tale you've dreamed up, sister. But if snaží se ukecat, že je vezme zpátky, že tam jsou little sisters. We got nothing but time. In case I need to get hold of you. If you see Suchong, tell him Atlas says he hasn't forgotten him. No, vlastně nevíme, co se stalo. Co tam dělá Dwight? Koksak je mrtvej. Malou si odnesli. My jsme bezvědomí. Elizabeth. Come on, it's time to get moving. Booker? The fuck? What? Over here, on the radio. You're not Booker. Well, of course I ain't. What have I gotten myself into? I didn't orphan that girl, I didn't kidnap her. But she made for some exceptional bait, didn't she? Had to be done. Did it? I felt everything that every version of me felt. All of that knowledge. I lost a pinky, but that version of me, she lost everything. And Comstock, that final Comstock, he thought he could avoid his guilt by coming here. You educated him proper. But then why am I back here? Řeší tam, že ona ví všechno, co cítil ty malý. A že Koksaka naučila všechno. A teď se baví s Dwightem, kdo to je. A Dwight, to se dozvíme, jestli to je Dwight nebo ne. Brzy. Dobře, Klimvek. A hlavně nemáme žádný kvér. Byla v Paříži a byla šťastná. A teď se musíme vypořádat s tím psychopatem. Ale nebyla to Paříž, ale ani on není Booker. Jo, teď nám prostě vysvětlili, že víme, že Chong je důležitý, ale že Booker tam vlastně není. Že Elizabeth hrabe. Ale bábučka. Třeba hrajou tyhle ty hry. Uf, rabo. Kdo seš? A jak jsi věděl, co mám říct Atlasovi? Tak mě se zeptat. Vidíš se jako Elizabeth? Vidím se divně a menší. Nemůžu vidět dveře. To je za dveřmi. Nemůžu vidět budoucnost a nemůžu vidět ani žádný. Fuck! Krvácení z nosu.
Vytváříme vzpomínky. A máme prst. I don't understand. Are you being cute? I've come round to your way of thinking. Have you? Yes. I do believe one can change things, but after all the bother, one often wishes that one had not. You're a fatalist. A physicist. A fatalist. So was Newton, especially when it came to apples falling from trees. They always contrive to land with a splat. She left the child to rot. Are you implying she's the apple? I'm implying that she did not fall far from the tree. And now she wants to go back. I need to go back. To fix what I broke. Back to where she has no right to be. Back to where she doesn't belong. Oni mají zase takový svůj klasický keci, ale... Wait, what do you mean? V podstatě nám říkají... Because I died. There are rules. Even for one such as you. She'll forget. All the doors. And what's behind all the doors. All closed to her now. She'll be just like the rest of us. Forgetting the past. The present. The future. I'd wager she won't even remember this conversation. We've arrived. A my si to pamatujeme. To bude zase vykutálený. You're trading omniscience and croissance for death and mildew. I left Sally to rot. For what? So I could punish Comstock? He was trying to help her, to save her, and I... If I don't make that right... We all have our crosses to bear. But there is a thin line between a martyr and a fool. No. Cítí se provinile, protože nechala umřít Sally, jenom aby se pomstila Koksákovi. Takže místo, aby zůstala v Paříži a užívala si, tak radši se vrátila... Tam, aby jsme to napravili. Adap. Pro nás ovšem znamená, že bychom se měli vrátit. Já už to mám bordel. No tears, no cosmic knowledge. Just a normal girl. Normal girl. If I can't open tears, I'm never leaving here, am I? Uvědomuje si, že teď je obyčejná holka, už se nikdy dostane vrát zpátky do Paříže. Going back to Paris. Evidentně jí to sere víc než Sally. Šupka. You're just what? You're just the fragments of my memory telling me what my future holds? You've decided to come here with me. You knew what that meant. A vysvětluje jí, že je se ona rozhodla. Tam přijít, tak ať se s ním laskavě smíří. Prostě vám budu říkat Teledor verze, no, to se prostě nedá. Ani jsme jako angličtinář, bych to zvládal, mám to přesně překládat. Mi to připomíná metro, ale žádná vodka. Už nervózně, že máme zvládání profilu. Najdi Ching Chonga. Nemáme zbraň. Bez zbraně. Jo. A tady mám jiný ovládání. Dobře. Jsem jako neviditelný. Serve just as well. Be a hell of a lot quieter too. That's not what you would have done. I'm not Booker. Just because your father did something one way doesn't mean you have to. Tak mám něco vzít? To je nějaký nervózní. Musíme ho asi nějak zabít. Zásko zjím. Big comeback! Už nějak na fetu úplně. A ne, jak je mám zabít? Vládání profilu, bordelně. Tak uvidíme. Shhh.
How long you been two-timing me? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. This Fontaine fellow is somebody to watch. Once he was just a menace to be convicted and hung. But he always manages to be where the evidence isn't. He's the most dangerous type of hoodlum. A kind with vision. Oni tam o nějakým týpkovi, který byl tam, který nikdo nic neví. Takže jsem zase tady. Jak ho mám obejít? Mám k němu přijít. Nevím, co mám dělat vůbec. Ten týpek je vyte. A má jinou zbraň, předtím měl klíč. Má baseballku. Já nevím, co s ním mám dělat. To bylo asi ne. Teď má pod sebou tyhle věci. Když se dostanu blízko, tak mě to posere. Tam asi zpátky nemůžu počkat. Čas se kouknout na ovládání. Jdu to nahoru, dolů. Tam crouch. Plus. Layout dialog. Fire weapon, fire plasmid. The island sign, plasmid menu, switch weapon. Melee. Reload. Medical kit. Medical kit? Blah, blah, blah. Gameplay menu. Okay, save. Je to jasný. Takže musíme přijít zezadu a praštit do hlavy. Takhle. Well, he's not getting up anytime soon. And what with his head all attached to his body? From here on, it's only gonna get worse. And how much worse is up to you. Tady budu všechny mádit ze zadu do hlavy. Today's art season. Draw a parasite you met today. Mr. Turner. Daddy's girlfriend. Mami. Daddy's girlfriend. Tak kámo, já tě zabiju, když si dovolíš. A cholík. Basketbal? Druhy? Tělocvična. Ha! Zdravím. Výborně. Probák. Tady nemůžu využít svůj geniální aim. Tady už jsme byli, ne? Tady jsme zabili týpka. Hele. Tak nás to zavedlo hezky zpátky. Takže jdeme asi do leva. Čokoláta. Mám 3 koruny. Aha, jde, díra, tak tam asi nechcem. Jo, hoši. Hoši a kluci, tohle bude. A? Já myslím, že to je. A vylezu. Tady, aha. Nic převratného zatím. Dobře. Nestrácejte naději. Nestrácejte naději. Všechno. To je celý? Možnosti jsou tu velký, ale mám pocit, že můžu. Learn how to pick locks. Lockpicking can be easy with the right tools and know-how. Oh, use your lockpick to probe a pin. A neutral pin will open the door. A blue pin will open the door and knock free a noisemaker. A red pin will open the door, but also sound an alarm.
Simple enough, just a six-pin tumbler. But there's an alarm. Wait, go pause now. Coming handy though. Vidím, že červený teda nechci. Ale který teda chci? To chci, jo, tady F, pick lock pick. Jde? What? Je to takhle jednoduchý? Chápe pro jistotu? Všude kytičky, to je dobrý. Je tam uklidňující prostředí, v tom se dá pracovat. V tom všecko zvládnem. Všechno. Všechtičko. Koláč, to je taky dobrý. Když mám teď trošičku hlad z toho. Tam jsou dva týpci. Ale ta typka vypadá jako ta typka. Tady je pan Krysák. All young and N. Dobře, nebudu to zkoušet. 2 plus 2, 4. 5 minus 4, 1. 9 plus 2. Dát. Konečně jsem mohl být jednou chytrý, konečně jsem byl o krok napřed před ostatníma spolužákama, ale ne. Prostě tedy mu, hele. Empathy, for weak people, is for triumph, not a value, drags you down. Oh. Komunism, komunismus is a shame. Outdated. No, komunismus je trošku neaktuální. Mistake, chyba. Komunismus je... not good, není dobrý. Deziluze. Hippokratická. Lež lidem. Invented by parasites. Jo, invented, vynalezená parazity. Property theft. Majetek zlodějů. Vidní ideál, zlodějina, mokrs, jako posměšek, a nějaký křivý. Já jsem doufal, že tady dostanem aspoň teda střelivo, když je tady střelivo, ale evidentně ne. Řekněte ne. A. Looks like the bolt delivers some kind of sleep agent. Probably phencyclidine or sodium thiopental. No. They had all kinds of books in my tower. How do you think I always knew what ammo to toss you? Knowing ain't the same as being ready. Why don't you ask Comstock how ready I was? Your father's blood runs in your veins, but it doesn't have to be on your hands. It's up to you. Jak jsem mířil? Já chci míření na pravém. Fire weapon, fire... Oni mi to přázvali totiž, hadi. Já chci tady... takhle. Tady. Takhle. No. Bylo tak těžký. Dík, dík, dík. Nice. Tak, teď tady jim set jeden. Broky? Byly tam broky? Oh shit. Alright. Dobře. Chceme šetřit šipky. Ty potřebujeme hezky načasovat. Oh shit. Tak, tohle pouchneme ze zadu. A ještě prachy. Tak to je. Broky máme. Zabám, že my asi nechceme zabíjet. To nám nehodí úplně do příběhu. Nebo respektive se obávám, že když budeme zabíjet, tak nám to špatně skončí. A já už nesnesu další špatný konec. Já rozhodně ne. A mám jeden život. Koukám. Mám jedničku. Tady tomu pachovi. To slyším.
sám? To má kemika někde. Žádný kemik? Oj. Nice. Stůj, stojíš? Judo, chop! Hráčovi mi dávají amokrát do brkovnice. Nechtěl bych zabíjel. Tady rozvíme. Amo. Proper disciplín. Právě disciplín. But problem children use of possession is advised. Jo! Ne, mohli jsme dostat plazmit. Je plazmit nic. Pardon. Neminul jsem něco? Tam už nic nebylo v té místě. Já to radši zkontroluju. To víte. Krát měř. No, řeš. A, kuchyň tady je. Zdraví, zdravíčko. Tady trouba dává ananas do trouby. Sorry. Dobře. To berem. A vylezem. Tady. Dobře. Tak je to aspoň dobrý, že to je blbůvzdorný, že mi to vždycky zavede zpátky tam, kam mám jít. Look, Suchong. That's the name you had me tell Atlas. I don't follow. Looks like this character Suchong has taken over the Silverfin restaurant. That's where the tear was that I used when I first came to Rapture looking for Comstock. Before this place was turned into a prison. But the first time you came to Rapture was in 1960 with Booker when you drowned Song. Over a year from now. Yeah, that's right. When I could see all the doors, it made sense, but now it's just a jumble. Elizabeth, you're bleeding. Now I know what it means. No, teď řeší takový to klasický. If we're gonna find Suchong, the Silverfin is the place to start. I know the way. Tak. Pauzlo se nám to, teda pauzlo. Sejlo se nám to, takže to je pro dnešek všecko. Bude to napínavý, takže se určitě ještě na další díly, bude další pondělí. Doufám, že to vyjde všechno samozřejmě. Takže mějte se fanfárově a držte mi palce, ať tenhle díl unesu, protože moje srdíčko už by to nemuselo uníst. Lajkujte, subscribejte, komentujte, ještě jednou se omlouvám za češtinu, zkusím nějak vymyslet, jak to udělat, abyste toho měli nějaký požitek i bez mýho hloupýho překladu. Čau!